Zdravím YouTube, vítám vás u nového videa. Dneska to bude další daily vlog. Budu tady převážně já, takže si spolu zase pokecáme jako minule. Dneska to bude dobrý den, jelikož mám trénink ramen, pak si jdu převzít nový byt. Konečně budu bydlet v Plzni od soboty, takže to bude jaký super. A potom jsem byl pozvaný na Jim Beam, jak jsem jezdil na ten booster, tak dneska to tam nabustím já. bude to zajímavý. Pro mě to bude super zkušenost, pokecáme si spolu a zase to bude něco novýho. Takže dnešní den bude dobrý a ukážu vám jídla, co mám za celý den. Nebudem zdržovat, lajky, odběry, znáte to, mě to moc pomůže a jdem na první jídlo. První jídlo jsou vlastně dvě jídla dohromady. Jsou to dvě vejce, 66 gramů bílku, rýže, kuřecí maso, jahody. Zajímavá kombinace, ale je to dobrý. K tomu ještě mám tady vitaminos. Bum. Vitamin E. Kovenzym Q10. Vitamin C. A Vitality Complex. To hodím do sebe společně s jídlem. A ozvu se z cesty, jelikož zase lehce nestíhám. Klasika. Vidíme se. Tak a jedna z posledních cest na vlak právě začíná. Ale musím uznat, že co mi na Nepomuku bude chybět, tak je právě ta krásná příroda, co je tady. Koukej na to. Jenom takhle výjdu z bytovky. A mám tady tohle. To úplně v Plzni nebude, ale věřím, že tam najdu nějaký super místa a ve finále to bude fajn. Takže neříkej mi, že tahle pasáž není krásná. A jinak, o čem dneska vlastně budu mluvit na tom Jim Beamu. Projedeme si tam moji závodní přípravu, řeknu nějak tak, jak jsem to měl já, ale nechci tu úplně formu, aby to lidi nudilo, že tam něco budu číst. Takže do toho dáme nějaké moje výrazy, nějakou srandu a pak jsem to pojmenoval mentální fitness. Pojmenoval jsem to tak, protože na hlavě a celkově na svém duševním zdraví tak se musí pracovat stejně tak jako na těle. Když na to budeš kašlat, tak je to jako kdyby si kašlal na fitko, žádný svaly nenarostou, ty nebudeš moudřejší a prostě to bude na hovno. Takže je to o tom, dám tam lidem nějaký tipy, co pomohly mě být v klidu, protože jsem nebyl úplně v klidu a jsem v klidu. A ještě prostě budu říkat, že to nikomu nenutím. Já když tam budu mluvit o přítomném okamžiku, o tom, že třeba já teď mluvím do telefonu, teď jdu, ale non-stop, my právě teď nejsme. Non-stop ti hlava běží do minulosti, do budoucnosti, v minulosti, kde hledáš nějaký ztotožnění toho, co už jsi zažil, nebo tak. A zase v budoucnosti, kde naopak hledáš nějakou naději, že tam to bude líp, až tam to najdu. A nebo zase naopak tam máš strach, co bude, co tuto. A non-stop si v pasti té mysli, kde běháš tam, sem, ale nejsi tady. Prostě teď jdu a o tom to je. A ve finále, v tom přítomném okamžiku se ty ani nemůžeš mít špatně. Jo, to, že má člověk nějakou špatnou životní situaci, neznamená, že má špatný život. Je třeba naučit se vnímat ten život pod tím povrchem těch životních situací. A celkově takhle to tam budeme rozebírat. Takže hele, já už fičím na ten vlak, protože moc nestíhám. A vidíme se zase dál. Takže zatím. Teď jsem vypadal jak ten, jak se tomu říká, nejšoter. Ty jak mají rádi ty vlaky a natáčí si to. Stihnul jsem to a jdem do vlaku, já musím běžet na záchod, jinak to nestihnu, podstatná informace a
vedy, klasicky Jim Beam. Chodík znáš, plešou 5, kamaráde. Takže dneska ramena, tricák, lejtka, trénink ramen jste viděli, takže uvidím, když tak sem hodím pár záběrů a pokračujeme v krasojízdě zase dál. Nebudu vás zdržovat celým tréninkem, jedeme ramena, máme za sebou zadky ramen, vypadly dva cviky, jedeme na středy, jedeme to tady na lavici. Dáš? Já už to jde. Takže dnešní trénink ramen je postavený na to, že se soustředíme spíš na zadek ramena a na střed. Proto byly dva cviky na zadní rameno, teď byl jeden cvik na střed a ještě to je dojedeme tady na té mašině. A pak si dáme jeden na předek, tricák, dneska to odcvíká, je v tempu, nálada skvělá, jede to. Narveš prdel se. Otřeš ruce až takhle a jedeš jenom kratoučky, tlačíš do loktu, ne sem do toho, jsi se tady krčil na žaluda, ale bom a tlač do loktu, jenom sem, bom a zapneš nahoře. Zapneš. Hello. Když tak hledám přítelkyni, ozvi se mi do DMs. Mě někdo bude ptát na nějakém rozhovoru. A co byste řekl jako poslední zprávu? Hledám přítelkyni, ať se mi ozval. Máme tady ještě jeden cvik na předky ramen, předtím než půjdeme na tricák. Lehneš. Bum, zatneš. Pomalu pouštíš až na nový. Bum, zatneš. A jedeš. Hledám taky partnerku a poslední dobou s tím mám docela problémy. Už jsem taky plešatej a mám artrózu. Tak je to trochu složitější, akorát ještě tlustý. Ale jsme tady. Jsme tady a teď, takže žádný problém. Máme po tréninku, já a můj bratranec z Jugoslávie. Jdeme na kardio a fičím si převzít byt. Trénink hotový a máme tady další jídlo, nebo shake. Je v tom 40 gramů hydra od Jim Beamu, potom tam mám dvě lžíce medu a asi gram himalajský soli. To do sebe kopnu a za cca 20-30 minut další jídlo. Takže enjoy a já jdu hodit sprchu. Vítejte doma! Room tour se ještě uděláme, ale... Yes! Bomba! Koukej na ten výhled, brácho. Jsem si ideálně hodím káť, když to půjde. Posezení. Z ložnice. I z obýváku. Vítejte u mě doma. Nic, já jsem si všechno vyřešil. A mám i sklep. A v tom sklepě
mi nechali jenom lavičku na cvičení, činky a malovací plátno. Takže děkuju a top. A vyrazím do solárka, vyrazím na vlak, narazíme na Jim Beam. Takže nový bydlení. Postupně sem naházím kytky, různý věci a je to dobrý. Hů. Yes. Nic, to ještě omrknout. Tomu říkám pohodička. Rovnou tady máme další jídlo, což je kuřecí, batáty, mandle. Já to jdu do sebe hodit a pokračujeme zase dál. Jsem rád, tady se mi bude super rozjímat a je to dobrý. Když to porovnám třeba s tím Slovenskem, tak tady jsem přišel do toho bytu a máš takový to jo. Víš, jakože jo a ne, že ne. To je vyjadřování dobrý. Ale věřím, že víte, co myslím a bude to super. Jdu se najíst a vidíme se. Musím uznat, že to mi dalo zase další power a yes, mám dobrou náladu, takže se to ponese. Jenom v pozitivním duchu. Jak jsem řekl, teď solárko, pak do vlaku a za váma na přednášku na Jim Beam. A věřím, že to bude dobrý. Bude to dobrý. První zkušenost, takhle mluvit, naposled jsem takhle mluvil jenom do kamery a nebo na střední. Takže to bude zase něco novýho. Věřím, že vám to taky snad něco předá a bude to dobrý. Tak já už jsem klasika na nádraží a klasicky to má zpoždění 20 minut. Tady si jdu sednout, jdu si číst a uvidíme se po cestě do Prahy a ozvu se v Praze. Tak já jsem úspěšně v Praze. Poprvé se mi stalo, že jsem někoho vyhodil já, protože jsem měl místenku a ne oni mě. Takže teď už počkám na Roba, sednu si někam, kde se můžu najíst, ukážu vám další jídlo a míříme směr Jim Beam. A už je tady, zdar, čus. Natáčím vlog, jsi nadšenej. Prosím. Jdem pěšky nebo jedem? Pojďme asi metrem, ne? Jako, tak to je zastávku. Já nemám peníze, zveš mě. Já až prdel. Nájem je drahý, brácho. Ach jo, vole, já taky mám teď drahý nájem. Tak já ti beru dobře spíš. Jo. Takže fičíme, Roba máme, razíme na metro a já se musím ještě najít. A jdeme veselé dá. Ale pořádnou hlavu tam máš. Jo. Jako medicimbal. No vlastně lidi, proč jsem dneska jedu, není, aby jsem měl přednášku s Jim Beamem, ale vlastně tady otvírám svůj klub. David. Ty ale kdyby klub, kámo. Tak to jsem nevěděl. To mě podrazili. Ale počkej, ty to nějak víš. Co? Že už tam byl. Já tam chodím mám vždycky jenom. Zlatým. No, je zlatým. Tak proto jsme tady vždycky dřív. Yes. Teď mi psala Anička, snad nejsi v dietě, máme tam pohoštění. Já mám zase svoje krabičky. Nic lidi, je čas na další jídlo. Je to svůj kouzelný batoh. To je právě moc dobře, kámo. Jo, tak kde je ta vidlička? Mami. Ah. Ale já jsem co s dalším jídlem. Rýže. Brokolice, kuřecí. Musíme se posilnit před přednáškou. Ať to roste. Robko dostal novou brigádu. Stoupně si tam místo toho. Jako mám ho. Tady čepici. A s tím. Ne, to si nemůžeš brát. Žuká ho. Kámo, lidi, máme po přednáškách, po mojí první přednášce. Trochu se mi klepal hlásek, nebudu lhát, ale viděl jsem feedback a prej se vám to líbilo. Takže jsem rád. A je to tak. Teď fičím na vlak, ukážeme si další jídlo. Já tady pokecám s mým novým kameramanem.
Robkem, než na něj slečna, jestli je to ten můj nový kameraman. No, Zdeny, vysral jsi se na to, tak mám tady Robka. A točím na telefon. Kvalit. Ok, vole, já končím. Ne, děkuju za to, že jste přišli, bylo to super. A já jdu zase cestovat dál. Čus! A máme tady klasicky VIP lavičku. A další jídlo. Losos, brambory. Normálně mám ještě zeleninu, kde mám lžíci. Kde mám lžíci? Olivovýho oleje, takže dneska jsem jí hodil sem. A lžíci jablečnýho octa. To jsem sem neházel, protože by to byl hnus, ale dneska jsem si zeleninu nevzal, jelikož mám jenom jeden bagel a nevešlo by se to tam. Takže to je další jídlo. S posledním se ozvu, jak přijedu domů. Dneska přijedu díl. Většinou už spím v 9:30. Dneska přijedu v 11:30 domů. Díl? Vy říkáte díl? No. Mně špatně, fakt. A ty říkáš co? Později, ne. A díl neříkáte? Kamošek, to nedává smysl prostě. To fakt. Přijedu díl? Čumek, rozpoutáme válku na svém YouTube kanále Moraváci proti vole Čekáčku. Kdo říkáte díl, napište do komentáře. Nic, to je další jídlo. A uvidím, jestli se ještě ozvu. Jakýho příjmu zatím. Tak to máme za sebou. Musím uznat, že to bylo super. Bylo trochu náročnější říkat nějaké svoje pocity nebo myšlenky, co já mám v hlavě, nebo moje vnímání, co mám. Takhle před lidma do mikrofonu. Takhle mi to dalíp, nebo když se bavím s kámošem a to. Když si povídám sám se sebou. Ale a bylo to super. Lidi byli super, zasmáli jsme se a yes, dnešní den. Dnešní den byl bomba, trénink, novej byt, první přednáška. Jsem tak vděčný za to, co mám. S nějakou cestu už jsem ušel a soustředím se na to, co je. Mít hlavou běhám do budoucnosti, kde jsem měl non-stop pochyby, jestli to vydrží, jestli to bude, co když od tohle přijdu, z čeho potom toto, tuto. A non-stop jsem byl v krvu začarovaný. Já jsem byl úplně v temnotě chycený a ta temnota byla to, že já jsem se moc totožňoval s těma myšlenkama, co jsem měl v té hlavě. Finále 99% špatných věcí, co ty si představuješ, co ti kazí tu náladu, se vůbec nestanou. Proto je důležitý být teď a tady. Cesta je cíl, vždycky to slyšíš, slyšel si to už milionkrát, ale jde o to, že ta cesta, kterou děláš právě teď, ne žádná cesta, co bude, co byla, ale ta, co je teď. Takže jestli si něco z toho máte odnést, tak žít v přítomném okamžiku tě může fakt vyvést z temnoty a to, že máš špatnou životní situaci, neznamená, že máš špatný život. No, chtěl jsem dát záběr. Chtěl jsem záběr na krajinu, ale myslím si, že už nic neuvidíte. Doufám, že vidíte aspoň mě a už jsem unavený. Většinou chodím spát kolem 10:00, nebo vždycky. Maximálně do 10:00 už spím. A dneska přijdu v 11:30, ještě vám natočím jedno jídlo, co do sebe musím hodit. Mojí kaši. A tím ukončíme dnešní vlog. Doufám, že jste se dobře bavili. A já se ozvu asi až doma s posledním jídlem. Takže díky lidi, díky za to, že mi držíte palce na mojí cestě, že jste tady se mnou a tohle byl můj den. Jsem doma. Je 11:45, to už dávno spím, ale byl to dobrý den. Byl to dobrý den, máme tady. Zkusím rozsvítit ještě tohle. Poslední jídlo a je to... Vypadá to super. Je to půlka avokáda, banán a házím tam tohle kasein. Odměrku kasejnu, banán a půlku avokáda. Nic se to do sebe hodit.
jdu spát a děkuju. Děkuju, že jste na to koukali. Znáte to. Lajky, odběry, zvonečky. Všechno to mi moc pomůže. A díky. Díky a vidíme se zase příště. Čau.